jste se vy dvě dali dohromady? Pro to tancování, myslím. Taky skrz taneční školu. A která škola to je, můžeme vědět? Taneční Bohemia. Jo, takže tady mají hodně zástupců. Tak i vám držíme palce, předveďte, co umíte. To je pěkná směsice. Já rád všechno vydělím a znásobím a sečtu. A já zase, co se dá, to bez váhání přečtu. Je to tak, že baví nás a vůbec špatné není učení. Veronika Beránková, Klára Machačová. Tak ještě tady pro vás máme dárky a diplom.